Oznam mi, jakou čerstvost v sobě máš. Dobrý, Fauste. Já takovou čerstvost v sobě mám, že střelnou ránu do své tlamy chytím. A tobě naspět. Do tvých rukou nevstávám. Ty prapekelná stvůr, oznam mi a... Jaké tvé jméno jest? Mé jméno jest Bávik! Odleď naspět! Neb v celém vodopřed pekle nad tebe čerstvější musí být. Zaklínám vás tedy podruhé, skrze strikty, Mefistofel, Oberon a Pluton. Představte se mi jednoho, o kterém vypisuje písmo mnoho. 2, 3. Fauste! Co žádáš? Ty prapekelný duchu, oznam mi, jakou čerstvost v sobě máš. Fauste! Já v sobě takovou čerstvost mám, že v pomyšlení člověka udělá. To je ale krásná čerstvost. V pomyšlení člověka učinit. Ale ty, Zůdo, pověz